Znal jsem chlapíka jménem Bojangles. Na vyšlapaných botách, šedivý vlas, rozedrané košile, vybolené kalhoty, stará bezstarostná pérka, vyskakoval tak vysoko skákal, pak se zlehka snášel k zemi. Mr. Bojangles, zatlačete ještě. Potkal jsem ho v jedné celé v New Orleans. Podíval se na mě zarudlýma očima a začal vyprávět, jenom o životě vyprávěl. Smál se a plácal se do stehem při dalším tanečním skoku. Mr. Bojangles, tančete ještě. Říkal, že tančil všude, po putikách, do párnách, jenom tak za nějaký drink a baráka. Většinu času trávil po venkovských barech, dost taky popíjel. Pes, co s ním cestoval, už taky pošel. Pak potřásl šedou hlavou. Já jsem zaslech někoho, který říká, please, Mr. Bojangles, tančete ještě. And you remember Bojangles and he danced for you. And what a choose, a ringtone and baggy pants, and also shoes. He jumped so high, he jumped so high, and he laid me just down. Mr. Bojangles, Mr. Bojangles, dance. How many minutes have you lived? I was down and out. He looked into me in the eyes of the trees. As his spark ran out, he took off life. He took off life. Someone. Mr. Bojangles. He's in the Bojangles and he danced all across the south. He grabbed his pants for a man's pants. I jumped so high and clicked up his heels. He had gone out, he had gone out. Shook back his clothes all around. Mr. Bojangles, Mr. Bojangles, just travel all about.
And it's dark up and down, up and down. And after 20 years, he still breathes. Mr. Bartangers, Mr. Bartangers, dance. Isn't it nice of a chance in our guitars? All drinks and tips. But you know some time I spent behind these county bars. All drinks and tips. He shook his hand, and he shook his head. I heard someone ask him, please. Mr. Bartangers, Mr. Bartangers, dance. Spít pod stůl. Vždycky jsem jako poslední zůstal na nohou, když whisky došla. Snažil jsem se, aby všechno dobře dopadlo, i když pak to skončilo špatně. Měl jsem víc tetuáží a taky víc bank jsem vykradl, byl jsem veřejným nepřítelem číslo jedna. Měl jsem to já, před kým tě rodiče varovali. Teď je mi 62. A až já půjdu, chtěl bych jen vědět, vzpomeneš si na mě. Bývali jsme úžasní, ale teď jsem už jen vším kolem udiven. Všechny dluhy jsem zaplatil a čas se završuje. Všichni mý přátelé umírají. Ale ještě než půjdu, jen to bych chtěl vědět, vzpomeneš si na mě. Will you remember me? Will you remember me? That's what I'm talking about, that my life runs out. Will you remember me? I was the guy that could reach you under the table. I was always the last one standing when whiskey was gone. I was always ready, willing, and able. I knew I'd do it right when it came to it wrong. I had more tattoos, I drank more booze. I'd made my living with guitar and gun. I robbed more banks than Jesse James. I was public enemy. I was the guy that your parents warned you about. I was everything you wanted to be. So when I'm dead and gone, will you still play my song? If you remember me, will you remember me? Will you remember me? That's what I'm talking about, that my life runs out. Will you remember me? I was the guy that drove the songs the whole world was singing.
I played every honky tonk from Dallas to Angamie. I said, please come to Boston and get us your whiskey. And the guy that said you'll never even call me by my name. I was once the amazing, and now I'm so amazed. I lived my life in the footlights, I grew up on the stage. You know, I paid my dues, I done my time, and my friends all died, you see. But before I go, I just want to know if you remember me, will you remember me? What I'm talking about, that my life runs out, will you remember me? Stále ještě v noření máme jen jednu z verzí života. Alkoralé chůrky vzpomínek, jižní rytmy a pod podpaždí a oceány lečnosti, ticho uvnitř horka, na povrchu mráz, co vlastně všechno je třeba. Máš v pokoji pouhých 5 knih, co potřeba, máme sebou. Ta věčná potěcha zvěrktů, závratných oblouků, nadmořských mostů. Ty jsi mé ucho. I můj čich. Dokdy ucho? Dokdy čich? Neděle mírně natrávená, páchne jak včerejší zradky. A v každém městě nás zavřeli do klece. A v mínusových hodnotách přílivu a příbojových vlnách zednutí. Kdy ponorná žára lodi je neznatelná, stále jen lodi a příboj a čas. A policejní hlídky u Baltského moře, vajíčka z majonezu, hřeb do noci a zpěv do hrušujícího ticha. Je možné, že by život tak rychle prchl? Kde byl? Kde je? Bílý odlesk cestování, lunapark v hlavě, dávno v dálavách podařené kraje a říční kanály vždy teď a tady na milimetr přesně, jako by bylo kam jít, než rozstříleny budou kuželky života, našeho života, rukou něžnou a vražednou života, který beránka proti sosti hladí. Moje tělo je tvoje tělo, vezmi si ho, jak jsem ho stvořil, vem si ho. Chvějivost nenávratná, předtím a potom. Jak zvláštní jsou kontury času, který
tvář vína, hrdu láhve, sicerského vína, s panevným potiskem rovnou potečnou. Po půlnoci hledám ještě něco v cizím životě. Kreditní kartu zapomnění, někdy pochopení, může být nepochopením. Šestý díl Stěny, zatím nepublikovaný. Do zvucích války, která neskončila. Už jen na svatých obrázcích mi záleží. Na pozlátku, které mi marně vyčítají. A další zločiny. A splývavé ticho šílenství, kdy slova kradená se vkrádají do soumraku, potemnělé divizny slovních komunikací, nehodící se škrtnu. Vybělená místa nastupních poražených. Na vyšáku slimáci z Prokopského údolí, které do roka stihne sídliční mor a lepra civilizace. Smaltová tabulka s číslem 18. Nejdelší píseň je tíseň a tísňové volání. Volám sám sobě mobilním telefonem a ptám se, kde jsem. Hnící zuby a nehnutelnost mládí. V tom městě zoufale malém, kde jediné pivo si dá pít v baru u stromu, kde žádný strom není. Guláš a výpečky. Rodělníky, kteří scházejí z malých osad v horách do náručí pekla. Sedím dlouze a bez jediného rezervního programu padá soumrak a mraky stěžkly. Ostrůvky sněhu jako mrtvé labutě. Je štěžka a stále víc uvíchám. Má dosud důstojná slova přimělnění, ale proč by utrpení mělo být zelené, ostré a na špičce vyhrocené, když snáží se sem popílek, dehet stráží ohňů na kopcích temných a výstražných. Rozsvěcují se lampičky v kraji Románia. Chápete vůbec? Velevážený pane, co to znamená, když člověk už nemá vůbec kam jít? Pravý marmeladov, marmeladov smíchu a života, který nezasíná. Monolog smíchu, jenž značný zák. Muzeum hraček v Scarborough, dřevěné úzké schody, a ulička psů a kachen a hrob Charlotte Bronte, tak rád bych někde nechyběl a nakonec chybím všude. Všechny mé noci se vynořují u kina Elektra, týž vítr v ulicích, ten týž prach váři na pípě hoří chmel. I personál z bordelu odchází a bolest nitrožilní aplikace. Smutno, jako po cirkuse, který odjel, tramvaj tě citlivě prozvoní. Je po půlnoci a stále, jako by bylo kam jít. Nevěsta, ještě v bílém, skočila pod vlak. Tak balička v té náhlé smrti, jako bych přestal dýchat. Kdo si mi utírá sliny z koutku? A kdo si jiný mi utíká ze života? Periferní vidění nádražních budov, všedí a temné červení, i vysekce předběžná a literární. Jenom rouhání zůstalo.
a nevěsta v bílém naranních kolejích závoj ještě nevychladl. A družičky v dálce dosud zpívají. Na levé vzhůru obrácené dlaně hospodský tác z whisky v těžkých sklenicích. Jedna se odpoutala, nebo dvě bezhle se padají. Příštivě se lesknou sklíčka nenapravitelnosti. A toho medvídka si vezmi a šňůru prádelní a kolíčky a cucané bombony a následné hodiny. Motýly ticho a hospodské rafie života, který byl, života, který bude, života, který je smích. Dream and the young canal.
song, 15 miles on the Americano. Člověka nevyhnal pod bucharem dnů tak sobě podobných. Pod pokličkou nedělního rána stýská se po plástvích nedělních poprsků po čistotě neskaleného nasvětlení do nedělních záclon.
nesahej břitvou do reality. Jediný útěk je dovnitř. K úzkostnému chvění mezi křepečími vajíčky a nedodraným zimním peřím, opentleným báchorkami a rykem po štěrku. Jediný útěk je dovnitř. I ten hospodský ventilátor se chveje dovnitř, znavený nádražním prachem. Piliny na zemi a v pivě ohřívák. Nic se nemění. Všední den nese svůj urousaný pohřeb. Propasti hloubené anděly, ale obývané démony. Umíráček neděle a chvost andělského času. Ale právě v neděli tě potkáváme. Náhoda v náhodě se neznajíce. O čem mluvit? Co vysvětlit? Laticky říkat i činit je to tež. A někdy bytí nelze jinak usvědčit. V dlani držet. Slova říkají zoufalství činou, a činy se zoufají slovy, deklamujíce bídu a trápení. Opuštěná jako bicykl u klízečky před zemskou knihovnou v nedělním podvečeru, kde na ulicích pusto. Někdy jenom těch slov se chytáme, abychom vůbec někoho měli, a stud nás nedrásal jako pahýly vyvrácených stromů, sarvaných vykřicí ze země povrchu. Jediný útěk je dovnitř, ať má rysy ukolébavky marnosti, jehličnanou jehliče strojového času. S prosušenou travou, s hrudkami soli konečícími zapomínání, naši touhu po nesmrtelnosti. Mám 3 peněženky a žádné peníze a vidím, jak málo mi to vadí. Cituji kameny a ptám se, že dobramor může plodit. A kde vlastně ty žiješ? Jenom o lásce píši. Vše ostatní je slovník synonym ďáblových odkazů. A poručené vzkazy dostáváš důvěrnosti, o kterou nestál jsi. Kotva by snadno se zvedla, kdyby jaká jen nepohodlný rozvíkaný potos Fius Ficus Benjamina, jasmínový šampon, pasta na zuby z Indie, které se nezbavím, až toužím po Itálii. Udivem, že ještě žiju, vycházím do deště jako před 40 lety. Je to málo nebo mnoho? Kdyby nebyl ráj, nebyli by básníci a nápad. Další nepřiznaný citát. A ten celý svět je stále ještě přede mnou. Stále ještě vědomně přede mnou svět,
který čeká na záchranu. Milosrdný květin. Jemně proplouvajících rybek blaženosti. Smutnících ptáků, trilků lidské pasti. Smrtícího váhání. A ten celý svět stále ještě přede mnou. Neříkal jsem ti, že miluju Itálii? Independence Day, je čas odejít. Všichni mladí musí jednou odejít, opustit domov, jít dál. Hodně lidí teď opouští město, opouští přátelé, rodný dům a pak se vynoří někde v raním šeru, plátě a prachu. Táto, když spát, už je pozdě. Přijdu se jiní lidé, kteří mají úplně jinou cestu před sebou. A to, o čem se mysleli, že víme, bude odváto pryč. A to, teď už vím, co jsi opravdu chtěl, ale nikdy neřekl. Jako by si jen nemohl říct jeden nezávislosti. Teď už vím víc o těch věcech, co jsi chtěl. A přísahám, že nikdy jsem je nechtěl vzít s sebou. Yeah, no.
don't break the joy. And how ashes are sad, but all the rapists boy. I saw no people leaving town, leaving their broken homes. And I the work at dark and dusty, how we all the road. I go to my now, it's getting late. Nothing we can say can change anything now. There's just different people coming down here. They see things in different ways, and as you and everything they know, we'll just be swept away. So I say goodbye, it's Independence Day. I provide all the things you wanted that you could not say. So I say goodbye, it's Independence Day. I swear I never meant to take all things away. Možná hloupá otázka, dneska se tě ptal oblíbenou hospodu v Brně, ale vůbec oblíbenou hospodu za celou dobu, co kráčíš po světě, která je? To jsem nepochopil, že je oblíbená hospoda. Ne? Jako třeba v Praze, v Olomouci, v Londýně, kdekoliv. Jako. V Olomouci mám oblíbenou hospodu, kde mi vždycky přátelé přivezou a já nemusím šlápnout ani na chodník a můžu vstoupit rovno do té hospody a je to hospoda Podolka. Kterou pamatuju od roku 68. Teďka na místo vlastně jako můj kamarád a je to hospoda báječná. Hospoda vždycky byl život, já jsem právě mě úplně člověk už je tak odřený a zvyklý na to všechno v podstatě, ale strašlivý události jsem zažil několika posledních dnů, když jsme chodili po hospodách s takovým velkým černým psem, dredařem, s mojí kamarádkou a jak se, jaký způsob, jakým se chovat nevadí, že jsem ten pes patí, že jo? Ale způsob, jakým se k nám chovali, to je skutečně děsivé, protože lidi neříkají, jak se mají špatně, až mají nízký důchod, jak se vůbec mají špatně, my jsme tam byli rádi, že nikdo nezvlátí, že nikdo nerozpláká hlavu popelníkem, tak si neříkají na všechno a přitom by byli by šťastní a když se chovají jako hovada, tak potom ten celý svět kolem hovatský úplně to vypadá. Ale skutečně o mě říkají, že jsem moralista, což se snažím celý život vyvrátit. To zápasím o to, abych takhle nebyl z takových nízkostí, jak si podezírám. Takže děkuji Tomášovi za krásnou otázku. Ano, miluji hospody, narodil jsem se v hospodách a doufám, že i v hospodě bez toho, až budu zrovna odcházet. Vyprávěl kníže Karel Schwarzenberg, že jeden z jeho předků, on je z rodu skotského, mimo jiné samozřejmě,
té ostrovy, jehož jméno mi vypadlo z hlavy. A členové tohoto rodu většinou padli chrabnou ocelí meče, nebo kordu, nebo jinou zbraní. Pouze ten poslední předek zahynul v nějaké, někde to byl statek ve Švýcarsku, když odcházel v nějaké dámské společnosti, se velmi dobře bavil, uklouzl a roztříštěl si hlavu o mramorový stolek, paštěda zavláděli ty mramorové stolky, takže taky zemřel ve stole, ale nikoli chladnou ani palnou zbraní. To jsem jenom chtěl říct, že láska Gospoda má pohostinství především. A dovedu si představit, že bych ještě, nebo stále používám slovo obrat slovanské pohostinství, zhynulo samozřejmě, neexistuje. Marně, podívejte se kolem, kdybych byl depresivní týpek, tak jsem to dávno vzdal. Děkuji. Děkuji. Cítění a prožívání hraní na ulici. Já jsem vlastně dělala rozhovor s Tomášem Vtípilem o baskingu. Hodně jsem se dozvěděla, ale zajímá mě právě, jak ty to vnímáš, jak to žiješ. Je to něco zcela jiného, než rád před tak nádherným publikem. Nevím, jako samozřejmě, já jsem takový jenom drinkař, stane, je spíš muzika, ale je to něco naprosto jiného, protože když člověk může mluvit k lidem, tak vědomě, nevědomě, právem, neprávem dostává energii do těch lidí, poněvadž poznáš, že si někdo poslouchá nebo ne, nebo jestli ty slova padají na zem, to poznáš během dvou vteřin, ať by zhasly všechno. Vůbec by zhasly, tak poznáš, že si tě někdo vnímá, jestli to pro někoho má nějaký smysl. Na té ulici je to jedno, já taky na ulici nespívám vůbec česky, já na ulici zpívám jenom anglicky, poněvadž je to vlastně natolik odosobněné, já dívám se jenom do potěžší zdi, nedívám se po lidech, nevyhledávám žádný kontakt s očima, nikomu neděkuju, jenom pokynu hlavou, když tam nějaký děvčátko maličko vyšlo s 10 korunou, tak se na ní třeba zasměju, ale je to něco naprosto jiného, je to vlastně takový, samozřejmě těm lidem, nebo ty nevíš, ke komu hraješ, tady vím, že jste přišli a pocete, skoro jako až tady k tomu Martinovi Rosovi, to bylo téměř tolik lidí jako na jeho večeru, tak mi nebude věřit. Závislec, ne, to nevím, přátelé. Je to něco naprosto jiného, poněvadž ty hraješ jenom sama na sebe, jenom prostě dáváš všechno a dostáváš jenom to, že někdo cítíš, že přítomnost někoho a nesmíš se na něho dívat. Hlavně nesmíš vyzývat k ničemu, nesmíš ho atakovat, nesmíš prostě jenom dával. Já jsem když si hrával, promiň, to není to na mě poznat, ale hrával jsem skutečně v Londýně, kdysi před mnoha lety, ještě před, co se padly ty východní vojska, tak jsem za mnou přišel nějaký kněz jednou a dal mi takového čokoládového ježka. A říká mi, hrajete pro lásku? A já jsem mu řekl, až jsem byl 18 let, tak jsem mu řekl, že je to těžké. Ale to je vlastně zásadní věc, pro nic jiného, než pro lásku nemá smysl hrát. A vůbec cokoliv dělat, tak je samozřejmě. Nevím, jestli jsem dělal nějakou zvuku na to odpovědi. Eriku, říkáš si mi, že máš na internetu, tady, tu jsem. Že máš na internetu svůj blog a tam píšeš svoje texty. A nemáš třeba strach, že by to mohlo být třeba zneužité? Kdo má strach, nesmí do lesa. Já jsem na to velmi uvažoval, poněvadž v životě jsem se snažil psát v těch nejlepších chvílích, ale člověk píše poezii, když má 16, 17, nebo to už teda všechno dolů, že to si nemusíme nic namlouvat. Ale to nejlepší vlastně, co člověk může napsat, tak to je to, co proniká vlastně vertikálně, to je to život a oslovuje to nějaké velmi obtížně vysvětlitelné sféry, které nejsou vidět, ale jsou třeba cítit. A jsou cítit i malitě, i jak si teda z druhé strany. Takže to jsou ty nejkrásnější věci, když člověku se podaří napsat básně.
nebo to, co má třeba tu drzost nebo odvahu básní nazývat, ale potom ještě další přání, to je to, když třeba to už jako ty časy už jsou pryč, jako naštěstí, ne naštěstí, ale jako ty se neulezíš, ale třeba na objednávku, já jsem napsal spoustu věcí na objednávku, že někdo chtěl po mně, abych napsal něco, dneska mě vyzvali, abych napsal recenzi na knížku Ondřeje Balabána o tom tátovi, takže jsem si tu knížku koupil a pokusím si o tom něco napsat. Ale to je něco ještě jiného. Asi před 4 lety mě jedna moje kamarádka se mě zeptala, jestli nechci napsat memoáry, vzpomínky. Já si zde nepamatuju, já vůbec nemám paměť. Bych mohl být klidně pamětní, kdybych měl paměť už, ale prostě nemám. Tak jsem tak chodil a ptal jsem se kamarád, říká, prosím tě, jak se ten blog, jak tam píšou děti, že matka nepustila ven, pak dělal výbor, já mě to říká. A on říká, ne, tak já bych jako, vysvětlovali mi to, říká, ne, to neuděláš určitě, ale já si to udělám. Protože to je vlastně to, že tam jsou i memoáry, tam jsou i vzpomínky, tam je součas, tam je celý život. Takže když obkroužím to, co vlastně bych na světě, on se Balabán zemřel v 49 letech. To je, a to je jako ten blesk, který mě úplně tady zasáhl, jako kdyby se mě úplně, úplně jsem sám trošku ohořel, jako já jsem se přeoblíknul, takže je to dobrý. Takže to je taková třetí věc, ta nejvyšší věc je vlastně pro člověka, je samozřejmě je jako věda, že jo, ta je prostě ta popisuje realitu, stvořený svět a tak dále. Potom je vlastně to nejvyšší z lidských projevů a to je vlastně estetika, nebo to je vlastně krásná nauka o kráse a tak dále, tak dále. Všechno, co s uměním souvisí, a potom je, jak si teda věda, která přichází, jak si mimo tady toto běžné chápání. Já to říkám teologie, tak se mi to neurazí, doufám. Takže vlastně to, co si myslím, že bych na světě ještě jako mohl nebo snad udělat, něco třeba napsat, a to je, se týká možná poezie, ale já píšu jednu, jestli to mohu si dovolit nazvat básní, tak jednou za 2 roky třeba. A potom třeba něco na objednávku, že uvádím nějakou výstavu někomu, tak to je třeba 5x za rok nebo 10x. A potom je tady toto, co se snažím psát každý den, což se mi ne vždy daří. Dařilo se mi to zpočátku, ale člověk je hod, se unaví. A to je to, co vlastně doplňuje. A že už vím, že žádný žánr nechci zvládat. Jeden můj nejdražší přátel je Pavel Brázda, malíř, ročník 26, či 84 let. Chlapík už v letech, ačkoliv stále mentálně to kluk. Tady Jirka určitě dobře zná. Já jsem když ho vyprávil o Paříži něco, to měl tedy asi 80 let, nebo já 78, a říkal jsem mu, prosím tě, tohle ty bys mohl napsat nějaký paměti, tohle tak úžasně, jak vyprávíš, to mi vyprávět neznamená, že to umí napsat, to je ohromný rozdíl. U některých lidí se to prolíná, u některých ne. A on říká, ne, to bych nemohl, já jedu dopředu. Takže toto si budu tak dělat, samozřejmě.
nebudu, ale už to máte. Už to mám, ti jsou vám svatozáře všem. Chimes of freedom. Zvonění svobody. Hluboko mezi slunce západem a půlnočními zvony stáli jsme u bran, hromy zněly a blízkání zvoněním svobody zdáli se být. Zněly pro válečníky, jejichž síla k boji neslouží. Zněly pro uprchlíky, kteří cestují bez zbraní. A pro všechny vojáky té noci bez boje poražené stáli jsme. Hleděli do noci zvonění svobody nad hlavou. Vyzvání pro bořiče a vyzvání pro zíralé, vyzvání pro smolaře opuštěné, osamělé. Vyzvání pro vyvržené, kteří stále na hranicích stojí v plamenech. Zvoní stíralé a opuštěné matce, které na ulici oplzlá jména dávají. Stáli jsme, hleděli do noci zvonění svobody nad hlavou. Hrana zvoní laskavým a zvoní něžným. Zvoní strážcům a ochráncům mysli a zvoní malířům a básníkům nenarozeným do svých dob. Zvoní stíhanému a podvedenému, který sám sebe v pasti trýzní, nespočetným zmateným, obviněným a zneužitým a v celém vesmíru každému, kdo byl popraven, stáli jsme, hleděli do noci zvonko hrát svobody nad námi. Well, between us and the spinach and the midnight rock and talk, we dug inside the doorways and the wind crashing. As majestic a balance of boats stretch hands in the sands, seeming to me the tides of freedom flashing. Pricing for the warriors, the strength is to fight. Pricing for the refugees of the underworld of fight. And for each and every hand of God, soldier in the night. And we gaze upon the times of freedom rising. Through the city's mounted furnace, unexpectedly we watch, with faces hidden as the wars were tightening. As the echo of the wedding bells before the blood rang, the soul into the mouths of the lightning. Tolling for the rebel, tolling for the rain, tolling for the luckless, the abundant and forsaken. Tolling for the outcast, burning constantly and spinning. Every day's upon the charge of freedom rising. In the wild cathedral evening, the radio rebel tales of the visual mass response of the opposition. Tolling for the tongues, no place to bring their thoughts, a learning attack in one rapid situations. Tolling for the deaf and blind, tolling for the mute, for the mystery in famous mother and the stifled prostitute. For the misdemeanor at law, changing chief at the suit, and we gazed upon the charge of freedom flashing. Scary eyes
As I recall the meeting where I caught trapped by an old track of hours for the hand suspended. As we listened to one last time and we watched with my last grip spelled by the head swallowed till the tolling ended. Tolling for the aching whose wounds cannot be nursed, for the countless confused echoes misused strike up words and words. And for every hunger person in the whole wide universe, I would gaze upon the times of freedom passing.